Dobrý den, já jsem Petr Menšík a tohle bude přednáška na téma jméno počítače a co s ním si počít na veřejných sítích. Tohle je taková trošku narychlo spichnutá přednáška, tak mi promiňte, že ji nemám moc nacvičenou a vlastně ani nevím, jak moc rychle mi půjde, protože jsem to pořádně neskoušel. Ale snad se tady doberem k tomu, co jsem chtěl. Takže kdo jsem já? Já se jmenuji Petr Menšík. Linux používám poměrně dlouho, už od střední školy. Vrátil jsem se tady na půdu fakulty, ze které jsem vystudoval. Momentálně už jsem nově čerstvě senior software engineer v Red Hatu a na čem já pracuji, jsou DNS komponenty v RHELu, což jsou především DNS mask, bind 9 a unbound. A pár dalších. Tak. Co teda je jméno počítače a komu je vlastně určené? Když instalujete nový systém, tak on se vás jako ptá, jak se má jmenovat počítač. A proč to vlastně chce? Většinou se s ním nebavíte, jako když přijdete ráno po snídaní a řeknete, jo, ty můj miláčku, ne, to není opravdu mezi váma dvěma, ale to je spíš pro počítače v okolí. A dokud máte jenom jeden svůj, tak to vlastně nemusíte moc řešit. Ale v situaci, kdy máte těch počítačů na jedné síti víc, tak velmi rychle zjistíte, že chcete nějak identifikovat, který z nich je který. A pokud možno ho nechcete identifikovat jako číselně IP adresou, nebo nedej bože hardwareovou adresou, MAC adresou, ale chcete používat jméno. No problém je v tom, že to jméno, aby takhle bylo užitečné a dalo se s ním jako něco dělat, tak nezůstává uvnitř toho počítače, ale musí někam ven. Což je jako super, vy to vlastně potřebujete a chcete, ale má to i nějaká úskalí. Takže jak jsem říkal, při komunikaci s okolními počítači potřebujete vidět, který je ten váš. No a hlavně u velkých korporátních sítí třeba je důležité, pokud ITáci jako schraňují na jednom centrálním úložišti logy, tak proboha potřebují nějak identifikovat, odkud ty logy přišly, protože jinak jsou jim úplně na nic. A IP adresa fakt není dobrý způsob, jak to dělat. Tak. To můžeme dělat a na Fedoře, ale v podstatě na každém jiném Linuxu, počítači nastavíme hostem, jak jsem říkal, už při instalaci. A tím identifikujete, jo, ne uživatele, ale počítač na té síti. A tohle se posílá automaticky bez toho, aniž byste museli cokoliv udělat. A je úplně skvělý, když máte jako na síti zařízený update DHCP requestu do DNSka, takže vy hned, jak se připojíte, už máte i svoje jméno zaregistrované v tom DNSku a prostě víte, můžete používat jméno a nemusíte říkat, hele, já mám adresu 192.168.127.136. Takže u IPv4 adresy se to ještě docela dobře pamatuje, to se ještě dá. Průšvih přijde ve chvíli, kdy máte IPv6 síť a máte SLAC adresu, která prostě není zrovna krátká a není to ani moc se nedá zkrátit. Super je, že DNS mask umí udělat i reverzní záznam. To znamená, když se díváte na provoz na vaší síti a chcete vidět, a co to je za počítač, který tady komunikuje, posílá nějaký kvantum dat nebo něco, tak to vám DNS mask zařídí taky. Nejlepší je na tom je, že vy na to nemusíte udělat nic jiného, než ten DNS mask spustit a použít a on to dělá úplně sám. Úplně skvělá věc. Miluju. Problém je trošku, pokud začnete používat IPv6, tak tam tahle vychytávka nefunguje dobře, protože IPv6 klient typicky neobstarává adresu pomocí DHCP. On v podstatě router posílá informaci o DNS serverech a prefixu sítě, který já mám použít, jako počítač, který jsem se připojil. Což je všechno, co já potřebuji, já jako nic nepotřebuji. Problém v tom je, že mi neříká,
Dobře, a kdybych chtěl někam jako zapsat si adresu, aby jiní se mě jako mohli použít jméno na to, aby mohli přistupovat na můj počítač, tak to žádný protokol moc, aspoň já o něm nevím, není na to protokol. A minimálně Android v podstatě neimplementuje získání IPv6 adresy ze sítě pomocí DHCPv6. DNS mask DHCPv6 umí taky, ale nepoužívá se to běžně. Takže tam tohle jako úplně nefunguje, ale má to nějaké svoje výhody. Problém je v tom, že ono dokonce vzniklo RFCčko, tady na tohle téma. S tím, že tak, jak se zachází s hostnamem, je to v podstatě jako problém, že to jako velmi často vůbec nechcete. Tady třeba všichni přednášející mají cedulku, já ji právě nemám, protože jsem se přihlásil dodatečně, kde mají napsané jako jméno, ale vy takhle, když chodíte někde po městě, tak jako většina z nás jako s takovou cedulkou jako nechodívá. A přesně tohle to se vlastně děje, když vy chodíte někde s mobilem v nějaké kavárně a připojíte se k ní do sítě, tak ono hnedka ohlásí, jo, jo, to je Petr tady, čím víc ho napíšete, tím víc o vás práskne. A otázka je, jako proč to vlastně chcete dělat a jestli to chcete dělat a jestli to chcete dělat jenom někdy. A já si právě myslím, že pro vás, jako vy to chcete dělat jenom někdy, ale ne vždycky. A záleží kde. Protože když jsem třeba doma a tam mám, dejme tomu, nějakých 6 počítačů, tak já pracuju jako s DNSkem, takže já v podstatě mě uráží používat IP adresy, když nemusím. A chci mít všechno prostě identifikované podle jména, protože já si prostě nechci pamatovat čísla něčeho. A jak jsem říkal, u IPv6 je to další, díl se to píše a vlastně proč by mě to mělo zajímat. Takže tam já to jako úplně vždycky chci a pokud jenom trošku jde, chci, aby můj router doma tohle dělal u každého zařízení, který tam mám. Zároveň ale když přijdu třeba sem na OpenAlt a připojím se tady do sítě, tak já úplně nepotřebuju, abyste všichni věděli, jako který počítač v té síti je zrovna ten můj. A ono bohužel to jako není úplně těžký zjistit. A zkoušel jsem. Tady se to teda nezapíše tak, že by můj hostnej počítačů, nemají tady DNS mask, takže jméno mého počítače tady není v síti VUT, jakože bych se tam najednou objevil podle jména, ale prostě jde to. A není to úplně dobře v tomhle případě. Tak na to je snadný jako recept a proč já ho vůbec jako posílám a jestli můžu ho neposílat. Odpověď je ano, nemusím ho posílat, ale nevím, jak nastavujete svoje nastavení, zvlášť takhle na konferenci, kdy na dvě kliknutí se připojíte k Wi-Fi síti. Tak jak nastavujete předtím, než se připojíte to jako nastavení předtím? Protože já teda moc ne. A blbý je, že ono to v podstatě nejde a jako uživatelské rozhraní k tomu nic nenabízí. Já to můžu potom, co tu síť vytvořím, v příkazovém řádku pomocí NMCLI Connection Edit můžu vstoupit do interaktivního režimu a tam můžu jako nastavit IPv4 DHCP send hostname a to je jako true nebo false, jestli se to vůbec v tom DHCPčku poslat má. A je fakt, že já pokud tady jako nechci od někoho, aby mi na můj počítač něco poslal, tak vlastně není vůbec důvod, abych tady někomu něco takového posílal. Pokud bych chtěl poslat, ale nechci tady použít stejný jméno, který používám doma nebo v práci. Protože třeba v práci, jako ve chvíli, kdy přijdu na firemní síť, je nás tam 1000 počítačů, každý z nás se přihlašuje Kerberosem. Tak já ve chvíli, kdy se přihlásím Kerberosem, tak opravdu oni vědí, která IP adresa je, který uživatel a nějaký hraní si na anonymitu vůbec nedává žádný smysl. Takže tam to fakt význam nemá. Tady nic takového dělat nemusím a pomocí DHCP hostname si můžu nastavit něco, co si vymyslím. Což je jako super, blbý je, že to fakt jako nejde udělat v podstatě předtím a blbě to jde udělat i později.
Další, co já v podstatě nechci, je, abych tady používal multicast MDNS při hledání jiných služeb, protože to zároveň závisí, že já tady musím zaregistrovat svoje jméno a celá síť bude vědět, jak se ten můj počítač jmenuje. Momentální Avahi Daemon neumí deaktivovat pro určitou síť interface a pro jinou to aktivovat. Dobré je, že Network Manager už na tohle položku má a systemd Resolved to už umí, ale Avahi Daemon to neumí. Dobré taky je, že já můžu použít Connection Zone a tím v podstatě můžu si nastavit firewall pro Avahi tak, aby i když Avahi to přímo neumí, tak aby se to deaktivovalo v podstatě firewallem tím, že Avahi to pořád posílat jako bude, jako na tvrdý, ale v podstatě já k němu nepustím pakety ani ze sítě k Avahi, ani od Avahi do sítě. Takže zastavit se to dá. No a tady příkazem Avahi Browse -AT se můžete podívat, co se má na síti je zařízení a přesvědčit se, že jich není málo a zvlášť zařízení od Apple tam velmi často mají víc než jeden záznam. Takže vás prásknou adresu a víte, kdo je kdo. Tak. Už tady na OpenAltu byly minimálně dvě přednášky v nějaké formě o privátním bezpečí pomocí HTTP. Takže pokud můžete, zvlášť tady na veřejné síti, zvlášť na síti, která nemá buď heslo, anebo to heslo zná 300 lidí, to znamená, to jako žádnou bezpečnost navíc nepřináší, tak prostě chcete šifrovat, protože to, co lítá vzduchem, může každý číst. Počítejte s tím. DNSko je úplně nejlepší zdroj, protože tam máte malý zhuštěný informace o tom, který site jste navštívili. Sice ne, co jste tam poslali a to, ale všechno, co jste navštívili, tady někde lítá vzduchem. A pokud můžete, tak je úplně nejlepší to šifrovat. Blbý je na tom to, že ta kvalita těch implementací pro Linux, která to nějak nabízí, není úplně nejlepší. A k tomu se dostanu o kousek dál. Nicméně je potřeba mít na paměti, že i když já jako skryju i zašifruju to DNSko, tak jednak pořád teda musím ještě zašifrovat TLS hlavičku, když navazuju HTTP se spojení, jinak se to líkne tam. O tom byla přednáška Petra o DDR včera. No ale pořád, jako pokud ten provozovatel sítě vidí, s kterými IP adresama já komunikuju, tak dost často nepotřebuje v podstatě žádné jméno vědět o tom, aby viděl, s kým já komunikuju a co tam asi tak bude. Jo. Pokud komunikuju s adresou, kde všichni ostatní mají Instagram, tak já tam pravděpodobně mám Instagram, i když jsem Instagram.com schoval někde do šifrovaného kanálu a provozovatel sítě ho nevidí, ale on stejně se může dovtifit, co tam dělám. Takže řešení je v podstatě použít VPNku a schovat úplně všechno. Což je určitě dobře, ale je mi potřeba mít na paměti, že to pomůže před něčím a před něčím ne. Totiž když použiju VPNku, tak vlastně schovám všechno, všechna data, která posílám a pošlu je někomu jinému a bezpečným tunelem a dejme tomu, ten VUTčko tady, které nám nabízí konektivitu, může vědět aspoň přibližně, kolik dat jsem odeslal. Ne, co v nich je, to oni nezjistí, ale zhruba, kolik jsem toho odeslal, to má. Samozřejmě je potřeba vědět, s kým komunikuju, protože ve chvíli, kdy já šifruju a neověřil jsem velice důsledně, kdo je na konci, tak to může být ten útočník, který ho zajímalo, co posílám a tím pádem mu to všechno vyzvoním. A on klidně může šifrovat jako dál, ale to už mi je jedno, protože moje tajné informace už stejně jsou mu známy. Dostane se k ním jenom třeba on, ale
ale prostě dostane se. No a problém VPN je v tom, že když používám VPN úplně všude, když třeba jedu napřed vlakem, já jsem to řešil hlavně cestou na FOSDEM, a tam vlastně jsme jeli napřed vlakem, tam je Wi-Fi, to je super. Pak jsme jeli na letišti, tam máme být 2 hodiny předem, takže jsme tam seděli jak knedlíci a samozřejmě jsme taky hledali Wi-Fi, protože co tam budeme tak dlouho dělat. To je jako další místo, úplně od jiného člověka. Pak jsme doletěli jako na druhý konec, tam bylo zase letiště, zase nějaká Wi-Fi a dejme tomu nějaký vlak. A v podstatě jsem minul několik sítí, ale já když použiju v každé té síti tu VPNku, tak ten VPN provider vlastně o mě ví mnohem víc, než by jeden z těch dopravců o mě byl schopný shromáždit za tu cestu. To znamená, ta VPNka není zadarmo a nemůže být, protože vy vlastně přenášíte všechny data tam a to, ta komunikace těch dat něco stojí a není to úplně levná záležitost a pokud vy to nějak neplatíte, jakože velmi často ne, tak jste produkt vy, tak to, co tam probíháte, je potřeba velmi dobře vědět, za co vám to nabízí a co s těma datama dělají, protože to, že je, když použiju tady VPNku, tak VUTčko nic neví, ale ten, kdo mi tu VPNku použil, tak ten ví všechno naopak místo toho VUTčka. To je třeba mít na paměti, že ty informace se nestratily použitím VPNky, když se jenom přesunuli na jiné místo. No, s tím šifrováním souvisí, že systém e-resolvery v tomhle není úplně šťastnější a hlavně to není na první pohled vidět. Když použiju Network Manager, mimochodem zajímavý na tom je to, že oni lidi, co dělají systém e-resolvery, tak pokud vím, tak snad nikdo z nich to s Network Managerem nepoužívá a netestuje, takže možná proto jim to nevadí. Ale s Network Managerem, tak jak to máme my ve Fedoře, když stáhnete Fedoru 41, teďka nainstalujete si systém, tak máte příznak tam plus default route. A to je jako super v tom, že to posílá vaše dotazy na lokální síť, to znamená tady třeba VUTčkový, a zároveň na ten server, který vy jste si napsal jako do DNS, rovná se, dejme tomu Google DNS, Cloudflare, Quad9, něco, prostě 4.9. Tak on, když neuděláte s tím default route nic, tak jak to je, tak on to pošle na obojí. Což je jako super v tom, že pokud vám jeden z nich řekne, ne, tohle jméno já neznám, tak on se zeptá toho druhého, hele, a ty neznáš. A pokud já používám něco, třeba privátní interní jméno, který zná jenom VUTčko a nezná ho ten Cloudflare, tak on mě to přeloží. Ono to funguje, to je super. Jako problém je v tom, že na tohle já musím vědět, že jsem v podstatě tu mou soukromou historii posílám na 2 místa zároveň. A že oba z nich ví všechny jména, které jsem překládal, což je podle mě špatně. A zejména s tím režimem DNS over TLS opportunistic, je to takový jako nešťastný, že to v podstatě jako nic jsem neušetřil, respektive já to schovám před, dejme tomu tady před váma, co tu sedíte, protože si připojuju na server a vy na ten server přístup nemáte, ale ten člověk, který na ten server přístup má, ten místní, tak ten ví všechno stejně jako ten Cloudflare, takže je to na houby. A dá se tomu snadno zabránit tím, že dáte ten default route, přepnete na minus. To znamená IP, resolve CTL, default route false, nebo tak nějak. A on, když je tam minus default route, tak on to bude posílat na lokální síť jenom těm doménám, které byly vylistované v search, jako v DNS Search Property Network Manageru. Teď nevím, jestli se to jmenuje jenom Search v resolve.cl.
A jenom ty data pošle sem a všechny ostatní pošle jenom na ten Cloudflare, takže to neposílá na oba dva zároveň. Samozřejmě, aby vám fungovaly lokální jména, co jsou lokální jenom tady na té síti, tak vy musíte důsledně vylistovat všechny domény, které jsou lokální, aby tohle mohlo fungovat. My pracujeme v Red Hatu na projektu DNSConf, který v podstatě má být tak nějak ve výchozím režimu bezpečný, ale zhoršovat soukromí, protože aspoň já teda mám trošku problém se s lidma se systémy domluvit. Je s nima těžká řeč. Takže, co s tím vlastně udělat celkově? No, tam jde o to, že já vlastně nechci si přejmenovat počítač na nějaký anonymní jako něco. Já to chci mít, aby ten počítač, když se na něj SSHčkuju, tak aby se mi hlásil tím hostnamem, který je jako rozumný. A zároveň chci, aby pro každý interface tady na lokálních sítích, právě v tom vlaku nebo na letišti nebo něco, ideálně měl různá jména, aby někdo, kdo spolupracuje, tak aby mě nemohl trackovat mezi těma jednotlivými sítěma podle jména, který jsem mu dal, že mám pořád stejný. Tak v podstatě pro každou connectionu, která je public, bych chtěl mít nějaký jiný náhodný jméno. Ale pro ty sítě, kterým věřím jako v práci, na návštěvě třeba u ségry, když jsem, tak nemám problém s tím, aby ségra identifikovala, který počítač je můj. No. Jaký má smysl mít ty veřejné sítě náhodný jméno pro výstavu, když prostě nebudu posílat žádný jméno v tom DHCP, DHCP Discover? Jo, měl bych asi zopakovat, jaký má význam vůbec posílat nějaké náhodné jméno. Pokud nechci od těch okolních počítačů, aby se mnou nějak komunikovali, aspoň nějak, tak opravdu žádný. A pokud tohle nežádám, tak je lepší neposlat nic a říct prostě, neznáš moje jméno, nepotřebuješ ho vidět. Dobrý. A v tom případě je to super, ale sem tam, dejme tomu, když budu třeba v tom vlaku a mám jako v jedné ruce mobil a před sebou ten laptop a chci přenést mezi nimi soubor, tak dejme tomu, chci použít nějaké MDNS na to, abych je identifikoval na té lokální Wi-Fi. Nechci to tahat přes cloud někde do prčica zpátky, ale zároveň to chci identifikovat jenom dočasně. Takže v tom případě podle mě dává smysl, abych měl dočasné jméno. A v podstatě Avahy Daemon to umí, protože on má jako hostname, který není nutně systémový, to je v podstatě jenom předefinovaný. A on protokolem, který MDNS má, tak se může měnit a když mají dva počítači stejné jména, tak oni se nějak dohodnou, který si ho laskavě změní a tak. Takže v některých případech podle mě by bylo dobré mít nějaké jméno. Co já vím, tak třeba Androidy, aspoň některý ho v podstatě nějaký randomizovaný mají, že tam hlásí nějaký Android a potom zatím nějaký náhodné číslo, který nikde nefiguruje. Není to MAC adresa. Nebo dneska má jsem, jestli v tom není zakodovaná nějak MAC adresa, třeba base 32 nebo něčím, možný to je. Ale podle mě právě ta MAC adresa v podstatě je žádoucí na těch public sítí, aby v podstatě byla pro každou tu sítě randomizovaná taky. A tím pádem to jméno, protože to... No, Jirko. Jestli můžu, ono to není úplně tak jako dotaz, je to spíš k těm řešením možným, jo? Že čím složitější vybere člověk postup na jako generování těch jmén nebo nějaký jejich jako obfuskaci, tak tím paradoxně víc bude evidentní, že tam je. Protože ono nějaký náhodný řetězce symbolů a podobně budou v těch logách vystupovat poměrně zřetelně mezi všema těma pojmenovanýma počítačema a laptopama a tak dále. A když potom se vám tenhle ten člověk nebo tenhle ten náhodný různý řetězce začnou objevovat v různých sítích za sebou, tak dostudovat toho člověka už tak těžký nebude ve srovnání s těma všema ostatníma informacemi samozřejmě. Jasně. Ve chvíli, kdy ten člověk mě hledá a snaží se mě identifikovat... Že třeba jako já, co já dělám, a to teda říkám teď svobodně, já si zastavuju prostě falešní jména na všechno, podle jako produktů, co se hodně prodávají. Nevím, jestli jsi to udělal. Třeba víš o tom, že když Fedora dělá connection check, tak ona posílá v podstatě na fedora.org
nějaký statik, něco, takže ono v podstatě každá Fedora by defaultě identifikuje, že seš Fedora, jenom tím, že jaký udělá DNSkový request. To je zajímavý. Já teda vypínám telemetrii, tak nevím, jestli se to týká. Takže nevím, jestli se to spadá po telemetrii, nebo ale, ne. Ale dělá to, pokud vím, teda každá distribuce, jako jenom Fedora má prostě nějaký specifický, aby nepoužívala cizí to, takže ty v podstatě, kdyby se chtěl hodně schovávat, tak potřebuješ tohle předefinovat na něco, co posílá Android nebo Windowsy nebo něco, aby na první pohled nepoznali, že seš Fedora. A tohle spadá pod normální telemetrii, nebo je to jako... Tohle je v nastavení v Network Manageru. A, zajímavý. Okay. Today I learned. Původně jsem chtěl to tam někde uložit, zapomněl jsem na to, takže je to nastavení... Dá se to zjistit přes bus.ctl. Mám pocit, že to není nastavený v manuálu, nebo já si úplně nespomenu, kde. Nicméně, co jsem chtěl tady tím říct, že podle mě by dávalo smysl, abych já měl prostě velmi jednoduchý, uživatelský přivětivý řešení, jak když se připojuju k nějaké síti, tak si vybrat, jak moc já té síti věřím. Protože to nejde v podstatě automatizovat, nemůžu to udělat nějak strojově, protože tam jde o to, jaký já, uživatel toho stroje, mám vztah k té síti, jak já ji beru. Jo? To není to, co by síť mi mohla nějak říct. Síť mi může říct nějakou identifikaci o sobě, což teda Network Manager zatím stejně neumí, ale nějak to jde. Ale já prostě bych potřeboval možnost vybrat, dejme tomu, v jaké firewall zóně tahle síť má být. Já jsem, to jsem tam taky ještě nedal, asi 2 dny zpátky jsem zrovna dával issue na GNOME settings, že bych to chtěl, když se připojuju do sítě, která je chráněná heslem, takže bych tam zároveň chtěl mít tu firewall zónu, abych si tam mohl vybrat, do které to patří. Protože tak, jak je udělaný, Network Manager, už jsem to přejel očividně, tak tady, jak mám tyhle ty properties, tak ty jsou pro každou connection jinou. To znamená, každý SSID, na který se připojím, tohle to má jinak a já to musím nastavit pro každý znovu a stejně, pokud prostě zrovna cestou na ten FOSDEM, když navštívím 5 různých sítí, tak na každé z nich to v podstatě musím nastavit znova. To je strašně pitomý a chtělo by to mít nějaký rozumný způsob a nevím o tom, že by to šlo nějak udělaný uživatelským přivětím způsobem, nedejž bože něco, co bych dokázal vysvětlit svým rodičům na cestách. Jo? Jako. Takže to je podle mě dluh do budoucna. No, no ale to je tak asi všechno. No. Ještě pořád čas. No. Díky. Já jsem tohle řešil konkrétně ten hostname v DHCPku před rokama. Nějak jsem to strašně ohekoval nějakým hookem v DHCP CD, pak se to rozbilo, pak jsem to ohekoval znova a teď to mám rozbitý zase, takže posílám všem hostname. Ale já je na to išučko 3 roky starý, možná plus skoro 4 na Network Managerovém GitLabu, jak nastavit ten DHCP send hostname nějaký default. A furt to tam visí. Jo, je to in pro. Ale kdyby jsi to poslal na ten e-mail, byl bych rád. No, pošlu. Jenom ten odkaz, protože já už jsem nafajloval taky dost issue na Network Manager. Já myslím, že oni nepotřebují fajlovat issue, ale spíš pull requesty upřímně. Takže já jsem toho vymyslel dost, ale v podstatě chybí někdo, kdo by ty jako featurey opravdu dělal do toho kódu, protože co jsem pochopil, tak Ubuntu používá Network Manager, pokud jim taky, a mám pocit, že na ně moc nepracují usilovně a že to v podstatě dělají lidi z Red Hatu a mají to docela dost, takže to ono. Já mám dotaz, kolega to už tady trochu nakousnul. Dost často třeba telefony prostě nabídnou, když se instalují název vlastně model. Jo, že no. Bylo to pomenování model a třeba tak jako dodejte si tam jméno nebo něco, ale hodně lidí prostě nechá jenom ten model. Jestli z vašeho pohledu je nějaký problém, když já teda vysílám, že jo, mám prostě iPhone 15 jo, nebo cokoliv
Ale už tam není žádná osobní identifikace nebo tak, ale říká to vlastně informaci o tom, co mám za zařízení. Je to poměrně dobrý default, pokud nikdo nic nezadal, tak je to super. Proč ne? Protože zvlášť pokud doma máme každý jiný telefon, tak tohle v podstatě bohatě stačí. Problém je v tom, že když jedu v tom vlaku, tak ani tohle jako není důvod, aby v tom vlaku všichni věděli. Jo, já ideálně bych chtěl, prostě, když připojuju, tak nějak vybrat, jakože jo, tady buď tak anonymní, jak jen dokážeš být, a prostě ať ani nedokážou zjistit, že jsem tady, že to jsem zase já, který se třeba měsíci vrátil, jo, nebo něco. Což... No, já jsem si to teď narychlo zkusil na Androidu a pokud jdu do sítě, která chce heslo, tak v rozšířených možnostích mám možnost dát náhodnou MAC adresu a neposílat jméno. Ale když jsem se připojil tady na nějaký VUT Brno, který bylo bez hesla, tak bůh a seš tam. Jo? A můžeš to, zpětně to šlo, jako, ale to první připojení už to tam profláklo. A já si prostě totiž myslím, že tohle je v podstatě dobře. Jo? Problém je, že my v podstatě potřebujeme nastavit ten default, abych já měl default jako pro sítě, u kterých jsem neřekl jinak, neposílej nic a buď anonymní, jak jen můžeš. Protože nejčastěji se připojuju do sítí, prostě ke kterým žádný vztah nemám, ve kterých nechci s nikým komunikovat, chci od nich jenom default gateway a přístup na internet a nic jiného. A prostě čím budu anonymnější, tím pro mě lepší. Podle mě tohle by měl být default na každém mobilním zařízení, včetně notebooku, který už dneska skoro každý má. Protože na workstationě jako doma, když mám stolní počítač, který jako nikam nenosím, tak tam opravdu není, abych tajil hostname, protože to mám v domácí síti. A to je právě ten problém. Já v podstatě si chci nějak vybrat, co teda s tím, a nemyslím si, že momentálně na to jsou nějaké dobré řešení. Jak kolega říkal, že se to dá nějak nahackovat, jasně. Problém je v tom, že jak jsem právě se snažil tady nadnést, že já v některých sítích to opravdu chci a v některých opravdu ne. Takže to, že se mi to nastaví vždycky stejně, je podle mého názoru chyba. Ten default tady byl, že teda o sobě všechno vykecám a můžu to změnit až zpětně. Což je právě jako ve chvíli, když jsem to vykecal, tak... To už jenom záleží na nich, jak důslední v tom jsou sbírání těch soukromých informací. Pokud je to zajímalo, už se to uložili a už to znova nepotřebují. No, to je právě to. Tak jo. Ještě dotaz. Spíš se doplním. Můj Androidí telefon, ještě poznámka, tak automaticky nastavuje minimálně randomizovanou MAC adresu, aspoň mi to tvrdí, zatím jsem to ještě neověřil. A za druhý, teďka koukám na dlouhou diskuzi u toho Išučka a on to někdo možná opravil před měsícem. Dokonce, dobře. No. Tam byl problém s tím, že nějak se jim nechtělo měnit to nastavení u connectionu na ternární, aby to bylo jako jasnou default. A teď to někdo udělal asi, takže hurá. Super, děkuju, to jsem nevěděl. Network manager už není jako nejmladší a mě tam úplně nevyhovuje ten model. Já bych si to představoval, že budu mít jako v podstatě dvě šablony a jednu budu mít jako na tu důvěryhodnou síť a tam budu mít prostě nějaké nastavení úplně jiný, včetně toho třeba, jestli na té konečně vůbec používat multicast DNS nebo ne. Protože to podle mě jako taky nedává smysl, abych já v podstatě to řešil firewallem, ale spíš abych řekl tomu Avahi, hele, teď jsem se připojil tady na veřejnou síť, tady nechci MDNS a když bude potřeba, tak já ti řeknu. No, a takový jako v podstatě jsou jako skupiny, já jako v práci nepotřebuji mít výrazně jiný nastavení než doma. Já tím jenom chci říct, že tahle síť je OK, tahle řekni klidně víc než málo, protože tady já chci být identifikovaný a chci tam mít tu svou IP adresu pod jménem a abych, když koukám do logu, tak abych to měl podle jmén a ne abych si musel pamatovat, že poslední 121 je počítač ten a ten, protože za mě to je práce pro stroje a ne pro lidi.
minimálně asi v tom network manažeru, v tom grafickém editoru network manažeru na KDEčkách to jde ten host name nastavit. Jo, to je, děkuju, to jsem nezmínil. Já jsem mluvil o Gnomim appletu, kde to podle mě odebrali a já myslím, že v KDEčkách to, protože i v Gnomovým appletu to podle mě kdysi bývalo v nějakých starých verzích a oni, aby to nepletlo uživatele, protože byl v podstatě vysvětlit, co se tím myslí, tak to radši sebrali úplně. A já myslím, že v KDčkách to nechali, takže tam je to dobře, no. Ale já jsem myslel ten default Fedora Workstation, tak jak to máme my přes Gnomy, tak tam to prostě nejde. Já v podstatě, když máme ještě trochu času, to tady můžu. Jo, to jsem neměl dělat. Jestli se to samo chytne. Mám, no. Co s tím dá udělat? Přepnout hlavní monitor na ten? Nebo rozlišení dát na nějaký 4:3? To asi možná ne. Jo, už. No tak tady prostě... Ono to pěkně vidět, ne? No. Já tady prostě žádný... když se připoju tady přes novou síť, což já to tady mám, zrovna mám uložený, tak to nemám v podstatě na čem ukázat, ale... A tady můžu EduRom, tam já určitě nemám přístup. Co je? On to neudělal. No, nespolupracuje. Jo, já, tak to nic, to bych tady musel zadávat. Já myslel, že mi se zeptá jenom na heslo a jo, to je složitější. Tady tomu v telefon, jo? Jo. A tady v tom dialogu přesně, abych si představoval, že pod tím heslem bude jako, že vyber jako zónu toho firewallu, nebo prostě jaký typ si myslíš, že to je, protože tady to podle mě patří a zároveň s tím defaultem, jakože default síť, která je prostě nezabezpečená a veřejná, tak to připojení k té síti budu mít úplně stejně rychlý, jak mám teď. Ale tady mi jenom drobným vylepšením umožní. Problém je, že pomocí té firewall zóny zrovna neošetřím tím, co posílám, ale posílám v tom DHCP requestu. To je zase jinde. A to už by bylo na složitější feature v tom network manageru, které už tady nevyřešíme. No. Tak to je za mě všechno. Děkuji za přednášku.